Ne, ne, ne! Skvělý, no tak já jdu hledat zase svoji smrt. Čus za Švedejka, dneska Švedejko zase další zombie apokalypsy v Minecraftu a dneska lidi, vidíte sami, že se nachází zase v nějaký kejvce a proto tak, já jsem se vlastně koukal na mapu a vlastně vidíte na mapě, že tam jakoby máme kolem sebe teďko nějakou obří, šíleně velkou kejvku a já jsem ji narazil tak, že jsem vlastně ještě procházel tu kejvku, co jsme procházeli minule, což je tady tím směrem taková ta kejvka, jak jsme tam procházeli a byly všechny možný orečka a podobně. A já jsem zjistil, že teď teda evidentně asi bude nejspíš nějaký ten tracenej kejvkovej systém, no chápem se. Což tady pod tím dole, tak evidentně tady něco asi bude. No a ještě předtím, než se tady vrhneme tady do toho dolu, až než půjdeme dolů, tak já vám chci ukázat tady dole, no tady nahoře. Asi víte, co tady jako nejspíš bude, co? Zvlášť když vidíte tady ten mosy cobblestone, co? Ups, máme tady takovou menší spawnovací, no, místnost. Tak pojďme teďko krásně všechny pozabíjet infikovaný policajty. Možná z nich získám asi nějaký nový armor, vlastně ten armor, co mám jakoby na sobě, kouknu radši vedle sebe, jo, nejde nikdo. Ten armor, co mám vlastně na sobě, ten policejní, takže bych ho asi mohl nejspíš dostat další a tím pádem bychom si ten, co máme na sobě, mohli aspoň trošičku opravit, že jo, co si budem. Tak či tak, máme tam nějakou bednu, takže já bych strašně moc rád získal tu bedínku, jo, furt slyším nějaký chtějný zvuky, jo. Já bych strašně rád chtěl sebrat tu bedínku právě totiž, takže doufám, že se mi to podaří, teďko to teda krásně můžeme osvětlit. Šup, je další ještě infikovaný policista, to by si teďko sundáme, pojď, dobrý, mám ho, skvělý. Ne, další. OK, ještě, pojď. Infikovaný poldo, vypadni, běž pryč. Já ho budu muset asi ten pamner asi zničit radši. Oh, co jsem to získal? Night Vision Syringe? OK, další armory, skvělý, to jsem jako za to rád. Jo, zase se když už ty něco skáče, ono to netopejr. Huh, co teda ještě můžu dát pryč? Titánový order mám ještě z minula, flint, policejní vesta, jasně. A co mám v té česce? Oh, golden jabko, pěkně, no tak to se hodí, to je parádička. Tak to určitě využijem, já to možná dám, myslím, místo tohohle. Mám tady mending, jasně, a ironový ingoty a hlavně už konečně máme string. Lidi, kvůli tomu taky chci taky právě dolů do té kejvky, protože právě jestli tam bude string, jestli tam budou pavouci, tak můžem konečně si udělat nějaký ty healy, ze kterých bych si udělal bandáže a takhle a konečně by to bylo jako daleko lepší, než jako doposavat. Jako. Já úplně totálně tajně doufám v to, že tady úplně najdeme super věci. Třeba hlavně tady už máme další cobweb, jo. Takže skvělý, já jako doufám v to, že to dneska vyjde, jo? Že to bude úplně v pohodě. Co to dáme do háje, to nepotřebuju. No a pojďme se teda do toho vrhnout, lidi. Samozřejmě, pokud se vám bude veliko líbí, hoďte like, jak to znáte. A jdeme se prostě do toho vrhnout, jdeme tam krásně dolů, takhle, uděláme si menší schody, jdeme prostě dolů. Jdeme do tohohle ztraceného kejvkového systému. O, zase tady máme zase nějaký rádium. Úžasný. Dobře, tak počkej, tak já si to tady takhle trošičku osvětlím. Nikdy nevíš, co se mi tady ještě může takhle potom jako dál spavnout. A jo, dál to takhle pokračuje. OK, a počkej, já se tady máme takhle v tomhle tom. Tady teda byl, jasně, tohleto. Počkej, tohleto můžu zničit? Čímkoliv, že jo, klasika. No, zničil jsem tady ten krásný fence a čučte na to. Už tady máme pavoučky, pěkně. Přesně to, co jsem teda reálně chtěl, takže mě stačí, když to jenom takhle tady zničím, že jo? A co, počkej, to není spawner. Jo, je to spawner na kejvky, na cave spidery. Dobrý, já už jsem se řekl, že to nebude na to asi nejspíš. Dobrý, a hele, tak já to tady osvítím a seberem si samozřejmě všechny ten cobweb. Prostě to chceš. A možná potřebuju i na to ty šíry. Těma šírama to asi bude nejspíš jako rychleji, a nemusíme to dělat právě, i když počkej, já si to dostávám klasický cobweb. No to já nechci. Takže prostě budeme používat jenom normálně jako ten nůž, že jo, nebo sekáček v podstatě, když to tak vezmu. Jenom je škoda, že teda nemám jako více zbraní, no, jako, ale je zase na jednu stranu dobrý, že tady opravdu máme strašně moc těch možností, kam můžeme jít, za to jsem strašně moc rád a já jenom doufám, že třeba tady najdu nějakou čestku a najdeme v tom nějaký special věci, třeba například nějaký i diamant, nebo takhle, protože já bych fakt potřeboval ten diamant na to, abychom mohli pokračovat dál, abychom si udělali teda tu turetu. Prosím, ať to tady jenom najdem. Ať to najdem. Žádná česká, koukám, že tady u toho teda není, což je teda fakt jako špatný. Ale tak aspoň budu mít ten cobweb a můžu si teda vytvořit potom nějaký ty bandáže, abychom, když tak nemuseli furt neustále krvácet, když najednou zničení na mě zautočí zombík a prostě. Jo, tak kámo, teďko budeš krvácet a prostě nic ti nepomůže. To je prostě to nejlepší, co se vám může stát, že jo. Dobrý, takhle další zbraní se mi teda
teda zničila, já jsem tady ten cleaver, ten se dá teda taky použít jako na tohleto, což je taky dobrý, takže to takhle taky hezky vezmem. A kam teda budeme pokračovat dál? Máme tady jako spoustu cest, sakra, mám tady mini zombíka, je to teda weak zombík, jo? Skvělý, já už zase krvácím, já se na to vykašlu. Tak asi otestujeme možná vytváření, počkej, česka, kámo, co tam najdu? Mačetu, pěkně, a first aid kit, ekolo, to nevím, co sakra je, a mám tady sodovku. Počkej, sodovku bychom mohli využít na to, abychom se třeba když tak potom napili, to si určitě vezmem sebou. Jenom nevím místo, čeho to vyhodím teďko, možná asi toho místo toho koulu, protože teda si myslím, že asi jako ty dva přesně asi jako používat tady jako nebudu, no. Takže, pojďme asi se někam teda vydat dál, tady tady vypadá to, že asi nikam jako nepůjdu, já tady dám tu vodu do háje, dole asi jak ní se najdem, jo, koukám tam jako pokračování, koukám, že už nemám torčky, to je taky fakt skvělý, no. Pěkně, no, tak moc tady jako asi pokračovat nebudem, když nemám torčky, ty krása, to se mi nelíbí, to dáme kejvka úplně kam do háje, tady to ještě vypadá docela dobře, tady to vypadá fakt jako hodně velice, jako. Jak to mám prostě jako vysvětlit, prostě fakt jako obří kejvka to vypadá, což je fakt skvělý. Proton apple, pumpkiny, irony a jídlo. Já potřebuju diamanty, to mi nemůžete tam prostě přihrát ty diamanty? Titan, tady mám další. Počkej, za mnou mě přijde, že se tam, no divný, asi už mám žitky před očima. Dobrý, jak já seberu ten titan, protože ty titan máme u sebe, takže toho využiju. Hele, já půjdu asi nahoru a vyzkoušíme teda nějaký ty věci, zkusíme si udělat teda bandáž. Uvidíme, no, třeba se sem ještě teda jako určitě na 100% někdy vydáme, ale těžko říct jako kdy. Hele, tak jo, tak vidím to jednoduše, uděláme si nahoře zase další torčky a prostě se sem vrátíme asi. Dokonce jsem se tady teda lidi koukal i na nějaký různý backpacky, jak si můžete všimnout, když vlastně já kliknu na ten backpack, jak se ho vytvořit, tak potřebujeme na to teda 4 kůže, potřebujeme na to jednu postel, což by prostě, ne počkej, to je postel, sleeping bag, tak to je co jako postel, ale to je jako by spíš jako jenom takový spacák, jasně, takže potřebujeme spacák, čestku, gold ingot, což gold ingot zatím stále nemáme, takže ten musíme někde najít, a pak tady mám nějaký backpack tank, což je ze dvou ironů a z glásu, že si uděláme takovouhle věci. Což já si myslím, že na 100% bychom mohli si někdy udělat tohleto, ale musíme nejdřív hlavně získat právě ten gold, protože ten gold to je podle mě jediný, co jako mundální chvíli zatím nemáme, potom samozřejmě nějaký ty vlny, tak to opět v pohodě, to seženeme, protože máme nahoře ty ovečky, že jo. No, já teda vyprázdním si asi inventář, hlavně ty stringy, ty si tady musíme na 100% nechat a hlavně chci i vyzkoušet, jak se teda vytváří teda nějaký ty bandáže, takže schválně bandage, tady máme bandage schválně, tohleto asi předpokládám, že nejde to správný, ale máme bandáž tady, kde si uděláme clean rack, ten dáme dohromady a uděláme si z toho prostě bandáž, jasně. Potřebuji teda dva takovýhle ty clean racky, takže já vezmu takhle krásně ty stringy, hodíme to takhle, máme jich teda 6 a když to spojíme, tak máme teda 3 bandáže, což myslím si, že bude asi dobrý, takže to určitě berem, necháme si určitě 2 tady takhle hezky a necháme to takhle. A jo, já si teda se vyspím, nebo spíš možná nejdřív vyzkoušíme teda tu bandáž, jestli to vůbec funguje. Jo, funguje to, fakt ta bandáž funguje, nice, no tak tu si jednu sebou určitě na 100% beru, to je paráda. Taky mi teďko zároveň i napadlo, nemůžu si udělat z toho titanu, chválně, když tady dám titan, můžu si udělat nějaký meč? Ne, nemůžu, jenom titanový jako nějaký předměty, ale to je všechno, to je celkem škoda na jednu stranu. Pro tentokrát jsem si udělal ještě ironový krumpáč, protože jsem si prostě říkal, že jako prostě proč ne, aspoň to bude daleko rychlejší kopání, takže prostě bude to lepší, věřte mi, já tomu věřím na 100%, hlavně na některý orečka, to samozřejmě budeme potřebovat, zvlášť když teda potom jestli půjdu prostě dolů, budeme prostě potřebovat samozřejmě ironový krumpáč, nicméně já si udělám teďko ještě nějaký torčky, ať jich mám teda koukám 32, dobré, tak to aspoň takhle krásně můžeme využít. Dobrý, kam bych teda ale teďko měl jít, já si jenom přemýšlím, jestli půjdeme teda jako tady kejvce, jako po tom já tomu furt říkám ztracená kejvka, no prostě chápem se, co myslím, jakoby, to je ten mineshaft, takže asi půjdu po mineshaftu, já jsem se jako nedostal, no to je jako, to mě jako moc netěší, no, že jako tady to dál jako nevede. Koukám, že ale pode mnou prostě mi přijde, jako kdyby tam mělo být spousta věcí nebo kolem nás, že tady jako je jako ten mineshaft strašně obří, jo. Těžko říct, ono jako ta mapa je taková jako celkem docela dost zmatečná, no, což je docela dost škoda. Ale aspoň jsem rád, že mám teda tu mačetu, že aspoň se můžu něčím jako bránit, díky bohu za to. Hele, já si vezmu ještě teda krásně tadyhle ten ty bandáže, nebo aby jsme si udělali když tak nějaký ty bandáže, když tak doma, protože to se fakt strašně hodí. To je tak super, já jsem strašně rád na to, že
jsme jako přišli na to, jak si udělat bandáž, aby jsme potom neustále zase nekrváceli, když na nás prostě nějaký zombík nejenom někde jako vyleze. Ještě teď mi tak napadlo, že jsem vám zapomněl říct jednu určitou věc, a to, že vlastně jakmile prostě umřete, tak se vám obtížnost ještě zvýší. Což mně přijde, že v tohoto modpacku je fakt jako trošičku úplně to takový demotivující jak sviň. Takže já jenom doufám, že prostě ta obtížnost nebude růst raketovým tempem, protože když si toho trošičku všimnete, nad mapou máte napsáno, že difficulty. A teď je difficulty nastaveno na 19,8. Ještě když mi jsem začínal videjko, tak jsem tam měl 18,1, jo. Já se bojím toho, že až budu víc umírat, furt to prostě půjde vejš a ve finále to dopadne tak, že prostě za chvilku budeme mít tady třeba 50 a já budu dávat jednoho třeba zombíka, který normálně dávám třeba na 2 hity, takže ho budeme dávat úplně totálně třeba na 5. To bude úplně totálně šílený. Aspoň, že tady ty weak zombíky můžu dávat takhle ten jeden hit, protože to je prostě super věc, aspoň díky bohu za to. Fakt díky bohu. Hele, koukám, že tady na té druhé straně teda tam je další kývka, jo, vidíte to sami, takže půjdeme ještě tím a tím směrem. Furt tady slyším ty zombíky, to je hrozný. Všude tady jsou prostě. Hele, já můžu jít níž. OK, počkej, pojďme si udělat nějaký schody. Aha, OK, takže takhle. Počkej, asi nám takhle schůdek hezky. Uděláme si schody, jo, aby jsme ještě tak věděli, kam potom máme jít jako dál, jo. Hele, ruby or. Počkej, to neznám, to je nějaký nový orečko. Na to na 100% bychom měli potřebovat právě ironový krumpáč. Takže máme rubies, skvělý. To je teda nový orečko, který jsme doposavat teda neměli. Pozor, tady máme nějakýho zombíka velkýho. OK, to je drowned zombie, pozor. Ale dávám mu docela velký damage. Oh, nice. Zase krvácím, no to jsem si prostě přál, že jo. To kdo by to sakra nechtěl. No dobré, tak vytáhneme naší bandáž. Máme bandáž, paráda, díky. Takže, tady máme další kopr. Z kopru si teda moc nic moc neuděláme, takže kopr asi neberem. Já se můžu tady dostat teda níž, tak pojďme se dostat ještě níž. Já jsem teďko na úrovni 25, takže už by tady teda mohli se teda pomalu, ale jistě snad jako spawnovat diamanty, zvlášť když tady máme teda už i lávu, jo. Prosím, nebo možná do 25 se ještě teda možná asi ne, že jo. Ale těžko říct. Nikdy nevíte, někdy diamant je to prostě docela jako vysoko, no. To je úžasný, jako no, jako zrovna teďko já tady teďko vylezu nahoru a zrovna najednou z ničeho nic, tady na mě zase zautočí zombík a najednou, že jo, zase krvácíš, kámo, takže zase potřebuješ další bandáž. To abych chtěl těch bandáží měl u sebe 10 000, ne, prostě já nevím. Hele, gold, ten potřebujeme taky, hele, tank zombík, dobře, tak zombíka tanka tady krásně teďko pozabíme, teda pokud se mi to podaří. Pokud samozřejmě někdo najednou z ničeho nic nepůjde proti mně ze zadu, že jo. Dobrý, další zombík. Zabijo, ještě? Dobrý, mám ho. Ta voda se mi nelíbí tady, aby mi to náhodou nepřiplulo nějakýho dalšího zombíka, ale zatím je to asi v cajku, neslyším ani nikoho. Ty je docela dost goldu, tak to beru. Prostě ten gold teďko potřebujeme, abychom si vytvořili právě nějaký ten backpack a byli bychom prostě víc v suchu. Takže bude to prostě podle mě daleko víc lepší, když bychom měli ten backpack. No, ale já chci hlavně dneska získat prostě ty diamanty. Prostě nějaké musíme najít někde. Někde to prostě bude, ale musíme jít ještě níž. Ty krásno, tady to vypadá docela na dost velkou kejvku, to vypadá velmi pěkně tady, hele. Jinak nechci nic říkat, ale nikdy by mě nenapadlo, že budu zajídat krvácení chlebem. Prostě, že já tady furt neustále žeru chleba, abych právě zachraňoval se právě od toho krvácení. Takže furt neustále tady prostě žeru chleba a furt se tím pádem healuju, díky bohu za to. Hele, ale máme lapis, ten se bude hodit, takže lapis beru. Lapis beru, doufám, že to je tady v tom modpacku nastavený tak, že můžeme právě enchantovat pomocí pomocí toho lapisu. Snad to vyjde, no. Hele, máme tady další teda ty, další lávu, jsme na úrovni 11, takže tady by na 100% už měly být právě diamanty. Takže já tajně doufám, že v to, že tady teda nějaký diamanty najdu a tyjo, prosím, hele, mám tady hlavně redstone, jo. Redstone potřebujeme taky. Co jsem tak koukal, tak ho budeme potřebovat na 100% taky na tu nějakou tu tyčku, na kterou právě potřebujeme právě ty diamanty. Takže tam právě ty redstony taky budou. Takže redstony berem taky na 100%. Jenom přemýšlím, co teďko zase vyhodím, hele, andezit možná bychom mohli. Dobrý. Počkej, jo, mám místo, dobrý. Je to v cajku, dej mi ty redstony, krásně, děkuji. A kolik máme redstonů? 12, takže to už je na krásně jeden blok, to se krásně hodí. Takže já si tady udělám takovouhle cestičku, popojdeme tamhle k tomu a to rozhodně tady můžu krásně vykopat. Ale máme zase další ten Dark Metal Ore, což je celkem taky cool, takže ten bych možná teda taky bral. Uvidíme, co se z něho teda potom bude dál moci jako vycraftit. Já osobně teda vůbec nevím, co z toho Dark Metal Oru jako můžeme craftit. Ještě jsem se na to teda jako vůbec právě nekoukal. Hele, já si vezmu možná sodovku, on mi to překáží v inventáři, tak ať mi takhle krásně.
To mi nic nepřidalo, jo, mi chci říct. Takže sodovku jsem krásně vypil a vůbec nic, jo. Tak dík, no. OK, tak to je skvělý. Hele, tak já si radši vezmu radši další chleba, ať se trošičku zase vyhýlujem. Díky. Takže Dark Metal Ore, dej ho sem, díky. Ty jo, zatím jako dal žádný jako diamanty jsem nenašel, takže to mě celkem jako štve, no. Docela jako už bych jako bral, že bych nějaký ty diamanty našel, no ale nemůžu jako nějak jako s tím asi jako dělat, no. Teď mi jeden ten Dark Metal Ore spadl do lávy, no to je fakt jaký skvělý. Nejhorší na tom je to, že já vlastně když v podstatě teď chodím kolem neustále té lávy a když prostě z ničeho nic spadnu do lávy, tak jako jsem instantně mrtvej z toho důvodu, že já mám úplně totálně minimum HPček. Takže já bych prostě přišel úplně totálně o všechno. To se fakt jako nesmí stát, jestli se to stane, tak já tady fakt jako hodím takový facepalm a jako nevím, co bych jako dělal. To bych fakt říkám rovnou, že nevím, co bych dělal. Koukám, že žádný diamanty tady teda jako najít vůbec nemůžu. Ach jo, to je tak naprd. Super, další zombík, no úžasný. Fast zombík ještě k tomu, ty krása, to je fakt jako skvělý. Mám nějaký další kobl, ne kobl, koul nemám, mám koul, dobrý, můžu si udělat sticky. Ne, ne, ne. Skvělý, no tak já jdu hledat zase svoji smrt. No nejsme lidi, už jsem si teda sebral zase samozřejmě svoje věci, ale teda zase jsem v nějaký kejvce, ve který už jsem dávno teda byl. Konečně máme diamanty, pěkně, pěkně. My už jsme tady teda reálně byli v té kejvce. Vidíte to tady, že jsou všude torčky a nejspíš jsem asi odsud, jo, tady jsem přišel. Ty, tak to si jak se randu, že jsem to tady celý takhle nějak obešel, no tak to je docela šílený teda. Ale dobrý, mám přesně místo na jedny diamanty, takže konečně máme diamanty a můžeme si podstavit teda nějaký ten stroj na to, abychom teda udělali nějaký ten reinforced, nevím co, abychom prostě mohli si udělat nějakou tu turetu. Konečně. V tom případě já potřebuju, počkej, dáme si, že sentry. Kolik teda potřebuju na to? Na tenhle ten potřebuji jeden diamant a na tuhletu věcičku potřebujem dva diamanty a laser block, jasně, red block of redstone a portable radar, dobrý. Ne, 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 opovaž se. Opáš se, dobrý. Tak tu jsem pěkně rychle zabil toho tu potvoru. Dobrý, vidím ty lidi jednoduše na to, já vylezu asi nahoru zase zpátky, ale teď musím zase najít zpátky cestu, takže doufám, že teďko to najdu a jdem si vytvořit první sentrinu. Skvělý, už jsem doma, tak já teďko tady teďko nechávám zrovna teďko vypálit ještě ten Dark Metal Ore, protože ten jako fakt jako totálně nevím k čemu bude, tamhle vidím zase nějakého zombíka, tyjo. Máme tady teda nějaký ten Copper Ore, ten teda taky vůbec nevím k čemu teda jako ještě budeme mít, tam bych mohl dát další ten Dark Metal, Black Ingot, to z toho se vytváří Black Ingot, jasně, počkej, tak k čemu nám bude Black Ingot? Black Ingot, ok, hele Black Ingot, když dáme účko, co se z toho teda dá vycraftit? Nějaký combat helmy, jasně. Dokonce Sledge Saw, to vypadá velmi dobře, to má 30 attack damage, to vypadá velmi, velmi dobře. Nějaký obří kladivo, ty kráso, Raider Hammer, wow. Ale tak vypadá dobře zase na jednu stranu, takže to je docela fajn a mohli bychom tím pádem v tom případě by si někdy udělat nějaký takovýhle obří kladívko, pomocí který bychom prostě dávali asi zombíky na jednu ránu, to bylo hodně dobrý. No ale stop keců tady o tomhletom, já si jdu lidi vytvořit teda naší první turetu, takže já si tady teda znovu napíšu, že sentry a my potřebujeme na sentrinu teda dispenser, iron ingoty, jasně, a my ale potřebujeme teda ten reinforced block of iron a ten vytvoříme pomocí jednoho block of ironu samozřejmě, ale tady ten universal block reinforcer potřebujeme, ještě block of redstone, takže ten block of redstone si úplně v pohodě takhle krásně jeden uděláme, mě stačí úplně totálně jeden, nemusíme mít jich víc a dobře, já půjdu potřebovat ještě písek, tyjo. Lidi, jako jsem si nějak říkal, že možná jestli ten díl není moc nějak extra moc dlouhej, takže spíš bych to možná asi reálně viděl na to, že možná tu sentrinu uděláme až příště. Uvidíme, jak ta sentrina bude fungovat, jakoby co se týče prostě na ty zombíky a takhle a třeba už to bude v pohodě, jako já tady doufám, že to bude v cajku, v tom případě bychom mohli už potom i příště, že má další hazmaťák zase, už bychom mohli i osvobodit naše krásní zombíky tady z jejich krásného utrpení, který oni tady mají takhle krásně vevnitř. Všem dáme samozřejmě meče, aby když tak náhodou se jako nestalo náhodou něco šíleného, že jo? Uvidíme, jak to teda dál dopadne, ale už tu sentrinu bych dal třeba někam takhle do prostředka a pomalu jistě bych se prostě chystal na to, že to tady takhle krásně obrníme a už konečně to tady bude pořádně silný. A taky nebojte se, mám v plánu zajít ještě do Netheru, takže to určitě nějakým následujících dvou dílech třeba bychom mohli tam zajít. Takže asi tak, lidi, dneska bych to ukončil, doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like a příště sentrina a už to bude pořádný, tak se zatím mějte, čus.